Dobrý den, dnešním tématem bude další měnič a to střídavý měnič napětí. Střídavý měnič napětí nejjednodušeji vypadá nějak takto. A tady můžeme mít triak, zátěž a řídící obvod, stejný jako u řízených usměrňovačů. Ten se dá udělat sofistikovaně anebo úplně primitivně. Takhle nějak řídící obvod. Tady je UR. No a my víme, že triak je schopen řídícím impulzem spínat na obě strany. No tak my vezmeme sinusovku a řídící prout IG, tohle je napětí U, a budeme tam posílat s nějakým řídícím úhlem impulzy v každé půlvlně bez ohledu na to, jestli je kladná nebo záporná. No a jak bude vypadat průběh napětí na zátěži? Tak poté, co víme o odřízeného usměrňovače, tak víme, že tady ještě tristor ani triak v tomto případě není sepnut. Tady nám sepne, tadyhle při průchodu nulou vypíná a tady, protože je to triak, tak nám spíná zcela regulérně do druhé polarity, tedy neobrací to na rozdíl od usměrňovače a výsledný průběh je tenhle ten červený. Tedy tenhle ten průběh má URAV, pardon, no, UAV nebo URAV rovno nula, protože je symetrický, protože nás zajímá hodnota efektivní URMS kterou regulujeme tím řídícím úhlem. To se bychom vypočítali jako odmocnina z jedna lomeno T integrál od nuly do T z malého UR na druhou DT. V tomto případě by to bylo... A mně úplně stačí to počítat na jedné půlvlně, protože v druhé půlvlně bytě na druhou stranu tak je ta efektivní hodnota úplně stejná. Takže já mohu vzít, že perioda je P, 1 lomeno π od alfa do P, protože tam je průběh jenom v době alfa. A tady bude odmocnina ze dvou U krát sinus omega T, to je sinusovka, v závorce ale na druhou, D omega T. Já to dál odvozovat nebudu, protože jsem si to nepřipravil, není to náplní téhle hodiny, je to jenom matematika, pokud si tam dosadíte, vyzkoušíte, tak by vám mělo vidět, že to je úkrát odmocnina z 1 minus alfa lomeno pi plus sinus 2 alfa lomeno 2 pi. To spíš jenom pro ilustraci, abychom ten vzorec měli. Při měření ho jednou použijeme, ale to odvození opravdu není náplní této hodiny. Tak, či můžeme nahradit ty dva tyristory? Tak pokud bychom chtěli o něco větší výkon, tak ty, pardon, dva tyristory, ten triak. Ten triak můžeme nahradit dvěmi tyristory. Tak to. Ovšem pak tady máme G1K1 a G2K2 a musíme to řídit galvanicky oddělenými cestami z řídícího obvodu, který tyto dva impulzy generuje, tohle generuje do cesty G1K1 a tenhle impuls generuje galvan do druhé galvanicky oddělené cesty pro ten druhý teristor. Chovat se to pak bude stejně. Stejně tak bychom pro ještě větší výkony, což ale dneska už nikdy na nic potřebovat nebude, ale ryze pro zajímavost, bychom to mohli vyřešit takto. Tady by byl výkonný teristor, Potřeboval bych samozřejmě galvanické oddělení, ale tady by byl IG. Tady už by ty impulzy byly zase jenom jedny, protože by se to chovalo jako, jako triak. Protože ten Tyristor mi spíná kladné půlny v téhle cestě a zůstávají kladné, a záporné celým obvodem tečou zprava doleva touhle cestou, opět dolů Tyristorem a doleva. Takže se to chová jako triak, akorát toto musí mít galvanicky oddělené od zbytku. Takže to jsou jenom takové varianty, které tam mohou být místo triaku. Tohle se používá, tohle ne. todle ne. se používá ve výkonnějších záležitostech, třeba kilovatové reflektory, když ty jsou dneska taky nahrazovaný letkama, takže to pomalu umírá. Tohle se používá ve vrtačkách a ve vysavačích. Čili použití toho střídavého měniče pohony. A jsou to vysavače, ventilátory. A tedy se jedná o pohony pomocí univerzálních motorů. Pak je to světlo. A tam je to stále ještě, pokud se jedná o žárovky nebo halogeny, tak u světla jsou to takzvané stmívače a tam se používá typicky tento typ měniče. Takže stmívače Co se týče tepla, tak tam se to nejspíš nepoužívá, protože topení nepotřebujeme regulovat takhle pečlivě, topení potřebem pouze zapínat a vypínat. A pokud bych chtěl řídit nějaké malé topné tělísko s přesností v nějakém technologickém procesu třeba na desetiny a setiny stupně Celzia, tak tam nejspíš bude používat nějaká PWM, nějaká šířkové půlzní modulace, takže tam asi ne. A taková takové zajímavé použití toho měniče ještě následovné. Já vemu střídavý měnič, takže na závěr, Vemu střídavý měnič, budu jim regulovat efektivní napětí na transformátoru výrazně snižujícím a za tím transformátorem bude usměrňovač neřízený. Proč tam, ne, proč tam, vůbec mám tohle a proč rovnou sem nedám řízený usměrňovač? Protože tady potečou tak velké proudy a budou tam takové rázy, že by ty tyristory se mi tam blbě hledaly. Diody jsou mnohem blbůzdornější a najduje na větší proudy. Tak a tadyhle z toho takhle použiju dvě elektrody. A strčím to do vaničky s nějakou kapalinou. A teď, kdyby tady byli ve třídě studenti, tak by mi nejspíš odpověděli na otázku, co je to za zařízení že to je jaksi z principu elektrolyzér a tímhle s tím já mohu řídit proud. Takže tohle je jedno z možných takových zajímavějších použití střídavého na napětí, ale typicky střídavý měniče napětí se používá na stnívače a na regulaci otáček motorů ve vysavačích a vrtačkách. Jsem zapomněl. Vysavače, ventilátory, vrtačky. Tak, takže to byl střídavý měč napětí. Děkuji za pozornost.